4. května na Střeleckém ostrově vypukl festival Den Evropy 2017. Každoroční oslavy spojené se založením Evropské unie se slaví ve všech členských zemích. To jsme se zaměřili na to cestování. Podtitulek je Po zemích Evropské unie a to má vlastně přiblížit těm účastníkům té akce, jaké jsou možnosti, jak můžou vycestovat, jak se mohou pohybovat svobodně, eventuálně co potřebují, když chtějí vycestovat do zahraničí. Pod širým nebem byl na festivalu připraven bohatý program pro děti i dospělé. Kromě těch informací, které jsou tady připraveny o těch evropských zemích, tak tady budeme mít i zejména dva důležité koncerty, což bude Debbie a Eddie Stoilov kapela, ale samozřejmě tady budou taky vystupovat rumunské a bulharské kapely, které letos oslavují 10 let od vstupu do Evropské unie. Každá členská země podávala informace ve speciálních stáncích, kde na návštěvníky čekaly různé poznávací hry a tradiční produkty dané kultury. Máme fantastické syry, ochutnávku syrov, ovčích, brindze, chlebík, klobásu, slaninu, korbáčiky, takže všetko, na čo si spomeniete do Slovenska, tak to všetko máme. Stovky návštěvníků si tak mohli připomenout své evropské členství a zároveň strávit příjemný den v centru Prahy. Pro Vyšší odbornou školu publicistiky Vojtěch Gross.